Ahoj, já se jmenuji Dominik Hrubý a studuji vedlejší specializaci manažerské účetnictví. Ahoj, já jsem Honza Novotný a jsem čerstvým absolventem vedlejší specializace manažerské účetnictví. Moje hlavní specializace je oceňování podniku a manažerské účetnictví jsem si vybral kvůli tomu, že je dobré znát účetnictví, ať už finanční nebo manažerské, a tady to je výborná kombinace. Ve své práci se věnuji především tvorbě plánů a reportů, což je to, co mi nabízí tahle specializace. Můj nejoblíbenější předmět na vedlejší specializaci bylo manažerské účetnictví s nástroji Business Intelligence. Tento nástroj nám usnadňuje reportování a vytváření plánů a jejich následnou vizualizaci. Tuhle vedlejší specializaci bych doporučil každému, kdo se v práci setká s účetnictvím. Ať už to je audit, je to investiční rozhodování, anebo to je například práce v bance.